temperatúry. Jo, mám ho. Jde to. Jo, počkej, a škoda, že ho to před... Jo, jsem tam. Teď můžeš. Vždycky pěkně. Jo, on. Ne, já to posral. Řekneš to do jevu. Já to s čistým přistáním, vole. Kurva, ty nevidíš, kde je voda, vole. Já jsem si chtěl dát kolečko. Vítězný. Se to kouří do prdela, ne kurse z toho. Ale chce se mu zatáčet. Nechce se mu zatáčet, no. Ty vole. Ty vole. Jen to, couvej. Že jo, ale ono. Dobrý job. se skok nad městem. Nemáme to. Hovno, za koule dobře on. Už na poprvý pěkně. Už ví, jak to je. Grab them by the pussy. Myslíš, že budeš mít na skutru padák? Tak to říct. Ty střílíš ještě, jo? Jo, můžu střílat. Badass motherfucker. Na skutru. Chceš vyklepnout? Bo, pusně no. Ty vole, pusně no. Jo, to je Hovno. Vypadáš. Jeslák. Akorát jsem to... Trošku... Oh shit. Já jsem spadnul blbě za plot, no. Dal na hlavičku. Na hlavičku jsem spadnul. Na ty vole. Tady přede mě spadla ta helikoptéra, ty vole.